Včera padlo embargo na recenze a hned se rozpoutala bitva kritiků. Někteří hodnotí hru jako hru roku, jiní to zase vidí jako odpad, no a některý poměrně velcí youtubeři klíč nedostali a logicky se vztekají. Proč? No a jak si teda udělat správný názor na Dragon Age Vilgard předtím, než vyjde? Ten největší humbuk totiž asi udělalo video mýho poměrně oblíbeného a hlavně hodně velkého youtubera Extra Life, který se zabývá hlavně RPGčkama, což mi konvenuje. V tomhle videu, který dávám když tak do popisku a ze kterého hodně vycházím, totiž odhalil, proč on třeba recenzi na Vilgard nemůže udělat, stejně jako spousta jeho kolegů. Mezi nimi je třeba Wolfhard, který dělal naprosto boží videa k Baldurům trojkám a spousta dalších. O co v tom videu jde? EA pozvala youtubery včetně výše zmíněných na ukázku demo verze Vilgardu, no a influenceři udělali o svých dojmech samozřejmě videa, tím se totiž živí, že jo. A marketing EA si podle těchto videí pak vybral ty influencery, kteří ve svých videích byli naprosto nadšený a neviděli na hře žádnou chybu. Já třeba viděl dojmy Wolfharta, který byly vesměs kladný, ale bylo tam na konci drobný ale, takový to klasický 8 z 10. A to podle EA asi dělat neměl, protože klíč k plný verzi hry nedostal, stejně jako v Extra Life. Co z toho teda plyne? Podle prvních dojmů si marketing Electronic Arts vyselektoval ty youtubery, který nejspíš i o finální podobě hry budou mluvit jako o nejlepší hře ever, a těm klíče dal. Jiným ale ne. Důležitý ale zmínit, že to neznamená, že aktuální youtubeři nám ve svých recenzích lžou. Ne, například další youtuber, na kterého koukám velice, velice rád a důvěřuju mu, jmenuje se Mortismal Gaming, je ze hry nadšený a určitě to nedělá kvůli penězům nebo tomu, aby měl klíč dřív. EA jenom zmanipulovala prvotní recenze, protože díky jejich předvýběru nám tak vlastně dala jenom výseč recenzí. A ano, vznikají i recenze špatný, ty jsou sem tam pravdivý a pramení, hádám, nejčastěji z frustrace asi velkého versus nesplněného očekávání, naopak taky recenze fejkový. Lidi to nehráli, ale chtějí se svíst na vlně hypu. No a jak poznáte, že kecej, když jenom zkompiluju pár haterských anti-woužvástů, který stejně bohužel určitá část diváků a hráčů chce slyšet. I když absolutně nesouhlasím s tímhle pokoutným upravováním prvotních dojmů, chtěl bych říct taky pár věcí, které by spíš tuhle debatu měly uklidnit, než rozvířit. Za prvý, bohužel, na tuhle prasárnu má marketing EA právo. Jsou to jejich klíče a jejich rozhodnutí. Marketing se vždycky snaží manipulovat s dojmy influencerů a s recenzenty a to ve prospěch jejich produktu. Ať už si o marketingu myslíme cokoliv. Vždyť to, když na web nebo do traileru dáte jenom citace z recenzí 10 z 10 a nedáte tam tu recenzi 2 z 10, že je to sračka, je vlastně taky jenom výseč toho, co se o hře povídá, že jo. Ale tady je to agresivnější a není to vůbec chytrý. Navíc očividný a hře to může spíš uškodit. Zvlášť téhle hře, protože spousta lidí to považuje za poslední reparát BioWare. Hrozně hráčů už teď ví, že to bude strašná hra, i když ji nehráli. Hodně hráčů se bojí doufat, že by to mohlo být dobrý. A pak je tu ještě pár dalších, co doufají, že se to povede hlavně kvůli tomu, aby totálně neumřelo univerzum Mass Effectu. Nutno říct, že vývojáři nejsou marketing. Je z kalkulu nemůžeme podezírat. A já tajně doufám, že i vy, třeba i na základě tohohle videa se pokusíte přistupovat ke hře objektivně. A to až ve chvíli, kdy vyjde. Prvotní recenze raději ignorujte, já to tak budu dělat. Počkejte si na den, kdy hra vyjde, mrkněte třeba na můj stream twitch.tv/korporace, kde budu mít by the way i kolektorku téhle hry do giveaway, nebo zajděte na jakýkoliv jiný váš oblíbený stream a udělejte si dojmy až tam z toho streamu. Abych ale taky přidal něco do diskuze dalšího, i když mám kanál Extra Life rád a budu se tam dál vracet, tak vím, že částečně tohle jeho video, kde se vzteká nad tím, že nedostal taky klíč od EA, může být jenom naštvaný ego. Je to přece youtuber s milionem followerů, měl by dostat klíč. Nehledě na to, že kdyby měl klíč dřív, protočil by na svém kanále 5-10 videí o Vilgardu, něco jako dělám tady já v mnohem, mnohem menším samozřejmě měřítku, a díky tomu, že to nemohl udělat, hádám, přišel od boku třeba o 100 tisíce v českých korunách samozřejmě. Tak se aspoň pomstil, takhle maličko EA vytvořil debatu, upozornil na sebe a ještě se zabalil do takový té vlajky, já to dělám kvůli fanouškům a hráčům, a to je vždycky trošku nebezpečný. A bacha, tím neříkám, že to tak skutečně je, třeba je fakt dobroser, ale že to určitá možnost a i jeho video bych bral s drobnou rezervou.
Tím končím s mojí snad měsíční aspoň dávku dramatu. Děkuji, že jste se dívali, děkuji za like, odběr, díky všem mým podporovatelům tady za finanční boost korporace. No a zase příště u dalšího videa tady na korporaci Chago.